Vážení přátelé Kuby, soudružky a soudruzi, dovolte mi, abych zahájil slavnostní shromáždění, které pořádá společnost Česko-kubánského přátelství při příležitosti 55. výročí triumfu kubánské revoluce. Dovolte mi, abych mezi námi přivítal naše kubánské přátelé, zástupce kubánského diplomatického sboru v čele s charge d'affaires Kubánské republiky v Praze, Fermínem Quiñonésem Sanchezem. Dále bych rád přivítal předsedu naší společnosti Ludvíka Šuldu. Zástupce jednotlivých poboček společnosti Česko-kubánského přátelství, členy parlamentu České republiky, dlouhodobě sympatizující s věcí kubánské revoluce, Martu Semelovou, Stanislava Grospiče a Jaroslava Borku. Rád bych přivítali řadu veteránů hnutí Solidarity s kubánskou revolucí, za všechny, alespoň našeho posledního velvyslance na ostrově Svobody, Soudruha Svobodu. Soudružky a soudruzi, vzpomínáme dnes 55. výročí kubánské revoluce, která je spojená s jmény jako Ernesto Che Guevara, Camilo Cienfuegos, Raúl Castro a především Fidel Castro. Dovolte mi, abych na začátek uvedl alespoň pár slov právě posledního jmenovaného historického vůdce kubánské revoluce a vrchního velitele Fidela Castra, ve kterých se snažil o reflexi této historické události a jejího významu. Fidel Castro před nepříliš dávným časem uvedl: zásluhu kubánské revoluce lze měřit faktem, že malá země, jako je naše, dokázala tak dlouho odolávat nepřátelské politice nejmocnějšího impéria v historii lidstva a jeho zločinným opatřením proti našemu lidu. To, uvyklé manipulovat po libosti zeměmi naší polokoule, podcenilo malý, závislý a chudý národ, žijící pouze pár mil od jeho pobřeží. Impérium bylo tak uvyklé diktovat svou vůli, že podcenilo vytrvalost odporu malé latinoamerické země v Karibiku, vzdálené 90 mil od jeho pobřeží, jejíž hlavní bohatství vlastnilo, nad jejímiž obchodními a politickými vztahy mělo monopolní kontrolu a již násilně a proti vůli lidu vnutilo svou vojenskou základnu. Podcenili hodnotu ideí stojících proti jejich obrovské moci. Obrana nezávislosti Kuby a socialismus by nikdy nebyla možná bez důstojnosti a etiky, která vždy charakterizovala politické akce Kuby, pronásledované odpornými pomluvami a lžemi. Spolu s etikou se posilovala kulturnost a uvědomění, které nám umožnily zhostit se úkolu odolávat déle než půl století. Tolik slova historického vůdce kubánské revoluce Fidela Castra. Vážení přátelé, soudružky a soudruzi, je to již 55 let od vítězství kubánské revoluce, je to již 55 let, kdy Kuba vzdoruje imperialismu ze severu, hájí svou nezávislost a svůj socialismus. A jsem rád, že i naše dnešní shromáždění důkazem toho, že kubánský lid v tomto zápase není sám. Vážené soudružky, vážení soudruzi, vaše excelence, dámy a pánové. Před více než 20 lety se dostala do mých rukou kniha Roberta Merleho Útok na kasárnu. Mohu říci, že jsem ji tehdy přečetl doslova jedním dechem a od té doby se tak stalo ještě mnohokrát. Její přečtení ve mně vzbudil velký zájem o Kubu, její historii, politický a ekonomický vývoj a kubánskou revoluci. Útok na kasárnu, Michel na kasárna Moncada v Santiago de Cuba a Carlos Manuel de Céspedes v Bajamu 26. července 1953 znamenal faktický začátek kubánské revoluce, jejíž 55. výročí si tady dnes připomínáme. Byl to začátek kubánské revoluce, když v té době vlastně tento útok byl poražen.
monkaristé vedení Fidelem Castrem tehdy byli poraženi. Zápětí při tomto útoku byli 3 revolucionáři, ale dalších 68 fidelistů, monkaristů bylo tehdy batistovým režimem, který byl podporován Spojenými státy, bylo jim zajati, mučeni a následně zavražděni. Následná obhajba Fidela Castra před soudním tribunálem, známá dnes jako Dějiny mi dají za pravdu, vyšla po několika týdnech ve známost veřejnosti a začala se velkou rychlostí šířit po celé Kubě. Stala se manifestem hnutí 26. července. Kubánská historie je velice pestrá a bohatá, protkána bojem proti španělským kolonizátorům a později právě proti severoamerickému imperialismu, který si udělal z Kuby a činil navenek nezávislé svou kolonii. Má mnoho svých hrdinů, těch známých, ale i těch bezejmenných. Bez nich by se nikdy revoluce neuskutečnila. Bez nich by se nikdy neuskutečnil sen Kubánců o skutečné nezávislosti a svobodě. Pro mě osobně historie Kuby znamená jména jako Antonio Macel a Máximo Gómez, hrdinové první války za nezávislost Kuby v letech 1868 až 1878, ale i té druhé. Je to José Martí, básník, politik a velký bojovník za nezávislost Kuby na Španělsku, považovaný nejen za vzor lidský, ale i vzor ideí pro budoucí kubánskou revoluci a její představitele. V 20. století jsou to pak především jména jako Julio Antonio Mea, jeden z zakladatelů komunistické strany Kuby, který byl ve věku 26 let zavražděn v ráji tehdejšího kubánského diktatura Machada, Abel Santa Maria, jeden ze zakladatelů Fidela Movimienta, než byl při útoku na kasárna Moncada zajat, brutálně mučen a zavražděn. Jsou to i historičtí vůdci kubánské revoluce, mezi nich celé jistě patří Camilo Cienfuegos, který zahynul při pádu letadla jen několik měsíců po vítězství revoluce, ale asi nejznámější Ernesto Guevara de la Serna, řečený Che, zajatý a zavražděný v roce 67 v Bolívii. V neposlední řadě jde samozřejmě o komandanta šéfe Fidela Castra a jeho bratra Raula Castra. Musím říci, že před těmi více než 20 lety, ale ani později mě nenapadlo, že budu mít tu velkou čest vystoupit na podobném slavnostním shromáždění věnománému vítězství kubánské revoluce. Stejně tak asi málo kdo z těch 82 Kubánců vedených Fidelem a Raulem Castrojimi, Camilem Cienfuegosem a Che Guevarou, kteří vypluli z Mexika dne 25. listopadu 1956 na jachtě Granma směr Kuba, cíl svrhnout režim diktátora Batisty, tušil, jaký bude jejich budoucí osud. Jaký bude osud a vůbec historie Kuby. Výsadek revolucionářů byl totiž zájem po svém vylodění 2. prosince 56 pozorován a armáda na jeho likvidaci nasadila početné vojenské oddíly a letectvo. Na dobovém místě v horách Sierra Maestro se po 15 dnech pronásledování sešlo pouze 14 ozbrojených mužů. Po více než 2 letech těžkých bojů 1. ledna vstoupila povstalecká vojska vedená komandantem šéfe Fidelem Castrem do Santiago de Cuba a 2. ledna povstalecká vojska v čele s Camilem Cienfuegosem a Che Guevarou obsadila Havanu. Zdálo by se, že dlouhá cesta plná překážek je u konce. Kubánská revoluce zvítězila. Fidel Castro tehdy 1. ledna 1959 pronesl v parku Carlos Emanuel Céspedes Santiago de Cuba výrok, kterým zakončil své vystoupení. Revoluce dospěla k vítězství. Aniž by mě byla komukoliv čímkoliv zavázána s výjimkou lidu, kterému jedinému vděčí za všechno svá vítězství. Osobně se však domnívám, že svržení diktátora Fulgencia Batisty, bavení se otevřeného i skrytého vměšování ze strany Spojených států, získání skutečné samostatnosti a suverenity byly vlastně první fází kubánské revoluce. Myslím si, že kubánská revoluce žije a probíhá dál. Řekl to ostatně i Fidel Castro v jejich zmíněném projevu, když prohlásil: revoluce teď začíná. Revoluce nebude snadný úkol. Revoluce bude tvrdý podnik plný nebezpečí. Kuba a všichni Kubánci totiž musí od samého počátku každý den obrát právo na svou suverenitu a nezávislost. Každý den postupují těžké zkoušky, spojené s tím faktem, že se Spojené státy americké nedokázaly po celých 55 let od vítězství kubánské revoluce smířit s tím, že si Kuba jde svou vlastní cestou a není ochotná sklonit svou hrdě styčenou hlavu a podrobit se jejich nátlaku a násilí. Americké embargo, uvalené na Kubu začátkem 60. let 20. století, stále se zostřující a trvající do dnešních dob,
způsobilo za dobu své existence při zohlednění poklesu hodnoty dolaru vůči zlatu na mezinárodním trhu Kubě škody ve výši 1 bilionu 157 miliard 327 tisíc amerických dolarů. Spojené státy vynakládají ročně desítky milionů dolarů na podporu podvratného a lživého televizního a rozhlasového vysílání proti Kubě. Spojené státy do dnešních dnů aktivně podporují protikastrovské teroristické skupiny působící na Floridě, na území Spojených států, složené především z řad početné kubánské migrace, často potomků vysokých činitelů a dalších hrdolořezů Batistova režimu. Tyto skupiny podnikaly za podpory Spojených států amerických až do 90. a 20. století ozbrojené chemické a biologické útoky proti Kubě, které stály životy 3478 nevinných dětí, žen a mužů. Dalších 2099 Kubánců má v důsledku těchto útoků trvalé následky. Je třeba zmínit i to, že Kuba byla po vítězství revolučních vojsk vyloučena z Organizace amerických států, došlo k přerušení diplomatických vztahů se všemi latinskoamerickými zeměmi s výjimkou Mexika. Fidel Castro se stal cílem více než 600 plánů atentátů. Významným milníkem se stala tzv. Karibská raketová krize v říjnu 1962, průběhu níž stál svět na pokraji jaderné války. Je třeba zmínit i útoky a únosy civilních letadel a lodí. Aktéři některých z těchto teroristických útoků dodnes spokojně žijí pod ochranou administrativy Spojených států. Pro Kubu je více než 15 let jednou z hlavních priorit, a nejen pro Kubu, ale pro celý svět, solidarizující s Kubou. Jednou z těchto priorit je boj za návrat jejich druhů, kteří jsou vězněni žáří Spojených států. Gerardo, Ramon, Antonio a Fernando se odpíkají dlouholeté nespravedlivé tresty v amerických věznicích jenom proto, že na území Spojených států amerických monitorovali a odhalovali činnost protikubánských exilových teroristických skupin. Získané důkazy následně přidala kubánská strana americké FBI. FBI však místo zásahu proti teroristickým skupinám dosívajících strach a smrt mezi prostými Kubánci z území Spojených států uvěznila 5 mužů, níž jednomu Renému byl v minulém roce umožněn návrat na Kubu. Poté, co se odpíkal svůj trest a následný nucený 2letý pobyt na území Spojených států. To vše páchá svý jednání stát, který opakovaně již desítky let zahrnuje Kubu do živého seznamu států podporující mezinárodní terorismus. To vše s jediným cílem zdiskreditovat Kubu a pokračovat ospravedlňování kruté a odporné blokády Kuby. Nesmazatelné místo v novodobé historii Kuby, ale i celé Latinské Ameriky pak má duben 1961. 15. dubna 1961 začala invaze na Kubu. Leteckým bombardováním letišť a strategických cílů s úmyslem likvidace vojenských letounů, což se podle připraveného plánu nezdařilo. Samotné vylodění na Playa Larga v obce Chiron, známé jako Bahia de los Cochinos, pro nás spíše známé jako Zátoka sviní, proběhlo v ranních hodinách 17. dubna a akce se zúčastnilo zhruba 1500 vojensky vycvičených exilových Kubánů. Vrchní velitel Fidel Castro zareagoval na situaci velmi rychle vysláním jednotek a svým osobním příkladem přispěl ke zničení vojenských lodí a poražení invazorů. Ti byli v několika dalších dnech obklíčení a většina z nich se vzdala. Invaze tak byla zlikvidována za necelých 72 hodin a tím bylo zabráněno přímé americké intervenci a válce s nedozírnými důsledky. V novodobé historii Kuby se událost stala významným mezníkem, který přispěl k tomu, že většina kubánského lidu se přidala k socialismu a vyjádřila svou vůli bránit revoluci zbraněmi i s nasazením vlastního života. V celoamerickém měřítku pak ukázaly ostatním národům Latinské Ameriky, že Spojené státy lze porazit. Spojené státy si uvědomily, že proti nim stojí silný soupeř. Dostali první vážný políček jen kousek od svých hranic. Stále pak jsou platná slova Fidela Castra vyřčená při počátku zmiňované invaze dne 16. dubna 1961. Právě to nám nemohlo odpustit, že jsme tu. Před jejich nosy a když jsme udělali socialistickou revoluci přímo před nosem Spojených států. Dále také, toto je socialistická a demokratická revoluce prostých lidí s prostými lidmi a pro prosté lidi. A za tuto revoluci prostých, za prosté a pro prosté jsme připraveni položit život. Těmito slovy vyhlásil Fidel Castro fakticky socialistický ráz kubánské revoluce.
I přes všechny tyto potíže, příkoří a násilí však dokázala Kuba díky svému nezměrnému úsilí svých obyvatel a pod vedením komandanta al-Chéfe Fidela Castra udělat obrovský kvalitativní skok. Ze zaostalé země, závislé na Spojených státech, s obrovskou nezaměstnaností, sociálními rozdíly, negramotností a chudobou, udělala kubánská revoluce zemi, která se stala vzorem pro celou Latinskou Ameriku a většinu zemí třetího světa. Svou mezinárodní pomocí, internacionalismem, dokázala, že i malá, těžce zkoušená země dokáže dělat velké skutky. Kubánské revoluci se podařilo ve velmi krátkém čase vymítit negramotnost. Její propracovaný a důkladný systém školství, zdravotnictví, ale i sportovní výchovy se stal vzorem pro mnoho zemí světa. Míra dětské úmrtnosti je nejnižší na celém americkém kontinentu. Na vysoké úrovni je i farmaceutický průmysl. Revoluce položila základ demokratizaci v oblasti tvorby, šíření a dostupnosti kultury. Kuba si své úspěchy nenechala pouze pro sebe. Svou pomoc nabídla a nabízí nezištně i ostatním zemím. Její lékaři a učitelé působí v desítkách zemí světa. Za dobu svého působení již pomohli milionům lidí. Její učitelé v rámci alfabetizačních kampaní naučili číst a psát 100 000 a miliony Latinoameričanů, ale i řadu dalších. Na kubánských vysokých školách studují bezplatně tisíce zahraničních studentů. Kuba nedisponuje velkým finančním kapitálem jako kapitalistické země, ale disponuje na rozdíl od kapitalistických států obrovským potenciálem lidské solidarity, kterou si nenechává pro sebe. Kuba tak v praxi uplatňuje myšlenku, že vlast je celé lidstvo. Příkladem může být pomoc Haiti, kterou v lednu 2010 postihlo silné zemětřesení, které připravilo o život více než 200 000 obyvatel. Další 100 000 byli zraněni a přišli o své domovy. První zemí, která přispěchala s lékařskou a humanitární pomocí, byla Kuba, avšak média mlčela. Nejvíce pozornosti naopak věnovala příletu amerických vojáků, kteří měli na Haiti udržovat pořádek. Rozumějí zabránit možné změně společenských poměrů na Haiti a exodu chudých a zemětřesení, které zasažení Haitianů do Spojených států. Kuba po rozpadu tzv. Východního bloku na přelomu 80. a 90. let 20. století ukázala, že její lid je schopen s trpělivostí a klidem překonávat uprostřed vlny nejistoty a demoralizace, která vyvolala tento rozpad v řadách pokrokově smýšlejících lidí a komunistického hnutí vůbec, extrémně tvrdé speciální období. Kuba dále ukazovala svou ušlechtilou a velkorysousou solidaritu mnoha národů světa, a to ještě ve většině měřítku než období před rokem 1989. Tato její politika a nástup prezidenta Huga Cháveze Friase v roce 1999 do prezidentského úřadu ve Venezuele znamenaly kvalitativní změnu nejen v postavení Kuby v Latinské Americe, ale i kvalitativní změnu v dění v Latinské Americe jako celku. Kuba, malý ostrov prostřed Karibského moře, který měl být tvrdým a nemilosrdným nátlakem amerických hlav izolován od svého okolí v regionu, přežil 11 amerických administrativ a dále žije. Stal se jedním z významných hybatelů současné latinskoamerické spolupráce a integrace. Organizace amerických států, organizace, jež dlouhá desetiletí platila v Latinské Americe za prodlouženou ruku USA, se dostala do silné defenzívy. Místo ní vznikají nové integrační spolky, níž nemá místo nátlak, vyhrožování, vykořisťování a násilí, ale naopak spolupráce, přátelství a solidarita za plného respektování suverenity jednotlivých států. O významu Kuby svědčí i ta skutečnost, že v několika příštích dnech bude hostit summit společenství latinskoamerických a karibských států, takzvaného CELAC, jemuž v uplynulém roce předsedala. V uplynulém roce dosáhla Kuba i dalších mezinárodních úspěchů, a to když valné shromáždění OSN 188 hlasy odsoudilo americkou blokádu vůči Kubě a hlasovalo pro její zrušení. A také svým zvolením do Rady pro lidská práva. Kuba nesčetněkrát za dobu od vítězství revoluce dala Spojeným státům najevo, že chce vést s nimi dialog, avšak na základě vzájemné úcty, respektu a bez předchozích podmínek, ohrožení nezávislosti, svrchovanosti a sebeurčení národa. Kuba nežádá, na rozdíl od Spojených států USA, aby změnili svůj politický a společenský systém, a to samé očekává i od nich. Spojené státy se musí naučit, že doba, kdy se vše vymohlo nátlakem a silou, je již dávno pryč. Vážené soudružky, vážení soudruzi, dámy a pánové, závěrem své řeči bych chtěl prostřednictvím zde přítomného charge d'affaires Kubánské republiky Fermína Quinonese Sancheze tlumočit hrdinému a ušlechtilému kubánskému lidu za nás všechny,
dodatečné blahopřání 55. výročí vítězství kubánské revoluce a popřát mu hodně úspěchů v jeho další nelehké práci, která očeká nejen v souvislosti s probíhající aktualizací kubánského ekonomického modelu, jehož cílem je zajistit kontinuitu a nezvratnost socialismu, hospodářský rozvoj země a zvyšování životní úrovně všech obyvatel. Děkuji vám za pozornost. Hay mucho frío fuera. En esta sala se siente el calor de la amistad y la solidaridad con Cuba. Když je venku chladno, tak si vážíme toho přátelství, toho teplého přijetí, kterého se nám zde dostává. Siempre a los cubanos nos emociona cuando escuchamos nuestro himno nacional. Vždycky jsme hrdí, když slyšíme naši národní hymnu. Primero porque es una marcha guerrera. Protože to je vlastně naše píseň. Y segundo que nos recuerda que morir por la patria es vivir. A za druhé zemřít pro naši vlastní hrdosti. Con orgullo los cubanos celebramos el 55 aniversario de su revolución, empeñados en el camino escogido el 1 de enero de 1959, aunque inmersos en un proceso gradual para actualizar nuestro modelo económico. S velkou hrdostí my Kubánci oslavujeme 55. výročí naší revoluce, kterou jsme nastoupili 1. ledna 1959. I když některé dílčí problémy je třeba aktualizovat v současnosti. El socialismo llegó a la isla de Cuba para quedarse y el propósito es que sea próspero y sustentable, según los lineamientos aprobados por el 6º Congreso del Partido Comunista de Cuba y que marcan el proceso de cambio en nuestra nación. Socialismus přišel na Kubu, aby zůstal, aby byl trvalý, s ohledem na to, aby pokračovala revoluce. A plnili jsme úkoly, které byly přijaty na 6. sjezdu naší strany, které naznačily nový proces a změny v naší zemi. Hoy vivimos otro importante momento histórico en el proceso revolucionario cubano, que se ha sustentado en la unidad de la nación y en la resistencia a la hostilidad de sucesivas administraciones de los Estados Unidos. V současnosti prožíváme jeden historický moment v našem revolučním procesu, které nás sdružuje a děláme všechno pro jednotu národa a odpor vůči těm nepřátelským akcím, které jsou organizovány ze Spojených států amerických. Llegar hasta aquí no ha sido fácil. Cuba ha sido capaz de soportar el bloqueo más largo de la historia, por el cual se le niegan inversiones, financiamiento, avances tecnológicos, medicinas y alimentos. Pro Kubu toto období nebylo příliš snadné. Kuba musela čelit blokádě, nejdelší blokádě, která se uskutečňuje v historii lidstva, pro které jsou i odmítány invence, financování, technologický vývoj, léky a také potraviny. El pueblo cubano ha pagado además un alto precio por defender su revolución, independencia y soberanía. Hemos sido víctimas del más cruel terrorismo de Estado, constatado por 681 acciones terroristas y una invasión mercenaria que ha producido la pérdida irreparable de 3.478 mujeres, hombres y niños. Náš lid zaplatil krutou daň, zejména aby jsme bránili naši revoluci a svrchovanost. Byli jsme obětí nejtvrdšího terorismu státu, která si započítala 681 teroristických akcí a jeden žoldácký útok,
při kterém jsme ztratili život 3478 občanů, mužů, žen a dětí. Dalších 2099 našich spoluobčanů bylo či fyzicky postiženo a budou trpět až do konce svého života. Tohleto všechno jsou akce, které jsou placeny ze Spojených států amerických. Ataques armados, sabotajes, atentados contra los líderes de la revolución, agresiones biológicas, planes de subversión interna y de aislamiento externo formaron parte del arsenal contra mi pueblo. Ozbrojené útoky, sabotáže, atentáty vůči lídrům revoluce, biologické agrese, podvratné plány na vnitřním území a také izolace, která byla zvenčí, je placena právě těmito státy ze severního části kontinentu. Pero nada de esto logró desviar 1 milímetro la trayectoria del proceso revolucionario cubano, edificado, como dijera Fidel, con los humildes, por los humildes y para los humildes. Convertimos cuarteles en escuelas, hicimos una reforma agraria, liquidamos el latifundio y retomamos el control sobre nuestra economía y recursos naturales. Pero žádná z těchto nepřátelských akcí nás nesvedla ani o 1 milimetr z naší revoluční cesty. Tak, jak prohlásil Fidel, s prostými prosté. Změnili jsme kasárna ve školy, vykonali jsme agrární reformu, zlikvidovali jsme latifundie a přijali jsme kontrolu nad naším teritoriem a také nad přírodními. No fue casual que nuestro líder histórico declarara en abril de 1961 el carácter socialista de la revolución, en víspera de la invasión mercenaria por Bahía de Cochinos y en cuyas arenas el imperialismo yanqui sufrió su primera gran derrota en América Latina. Nebyl prostým, jednoduchým, historický, jak prohlásil náš historický vůdce Fidel Castro, což prohlásil v dubnu 1961, kdy prohlásil socialistický charakter naší revoluce v předvečer americké invaze na pláži Chiron, kde Spojené státy a imperialismus obdrželi první velkou porážku na latinoamerickém kontinentu. Nuestra ruta ha estado preñada de obstáculos, pero también de avances y conquistas que hoy, en medio de las dificultades económicas, se mantienen y el propósito es hacerla mucho más eficiente. Naše cesta nebyla snadná, nebyla bez překážek, ale také jsme dosáhli určitých úspěchů prostřednictvím našich, přestože jsme měli ekonomické potíže, jsme udrželi náš charakter a děláme ho stále účinnější. Cuba cerró el año 2013 con la menor mortalidad infantil y materna de su historia, obra de un sistema de salud pública que no solo llega a todos los confines del país, sino que se extiende a numerosas naciones de todos los continentes. Kuba v uplynulém roce dosáhla nejnižší úmrtnost dětskou nebo nově narozených v historii. Je to výsledek našeho systému zdravotní péče, který nám přináší další výsledky v zemi, které nejsou v mnohých státech na celém kontinentu. Estamos entre los 50 países con mayor proporción de personas con 60 años o más, lo cual es interpretado como resultado de la política de desarrollo social y defensa de todos los derechos humanos. Patříme mezi země, která dosahuje věku více než 60 let, anebo také více, což je výsledkem naší politiky rozvoje sociálních a lidských podmínek. Gran parte de los objetivos del milenio están cumplidos en esta tierra, cuya vecindad con la mayor potencia del planeta
resulta espada de Damocles, en particular por la política del bloqueo, rechazada por la comunidad internacional por 22 ocasiones consecutivas en el seno de las Naciones Unidas. Všechny tyto úkoly a úspěchy, kterých dosahujeme, je pochopitelně podmíněna sousedstvím velké potencie, která má nebo udržuje Damoklův meč při politickém vývoji blokády. Odmítá veškeré mezinárodní smlouvy a ve 22 případech odmítla také nebo byla poražena ve Spojených státech při hlasování. Aún con bloqueo, nuestros índices económicos y sociales nos sitúan como un país de alto desarrollo humano, que ocupa el lugar 51 entre 187 países. Přes tu tvrdou blokádu, kterou zaznamenáváme, ekonomické a sociální výsledky naší země nás postavili, pokud jde o zemi, jako jednu z nejrozvinějších, která je umístěna na 51. místě mezi 187 zeměmi. Por su parte, la Organización de Naciones Unidas para la Educación y la Cultura coloca a Cuba en el lugar 14 del mundo en su índice de desarrollo de la educación para todos. Mimo jiné také Organizace spojených národů pro výchovu a kulturu UNESCO postavila Kubu na 14. místě, pokud jde o rozvoj výchovy pro všechny. De un país monoproductor de azúcar de caña, la economía cubana se sustenta hoy más en su capital humano, especialistas en salud, educación, científicos y otros que hacen de los servicios la fuente más importante de ingresos para el país. Ze země, která byla víceméně považována jako velký produktor cukru, se kubánská ekonomie stává a zahrnuje větší lidský kapitál. Specialisty ve zdravotnictví, výchově, vědeckých pracovníků a také v ostatních službách, což je velmi významný punkt našeho rozvoje a finančních prostředků. Las transformaciones que hoy acometemos apuntalan a la empresa socialista como la piedra angular del sistema económico, pero abren espacios a otras formas de producción que incluyen cooperativas y el trabajo por cuenta propia. Transformace, které jsme nastoupili po našem sjezdu, v tom socialistickém vývoji nezahrnuje jenom socialistické podniky, ale také jiný systém ekonomický, pro který se otevře působnost v otrách formách výroby, které jsou zahrnuty tak družstva jako soukromý sektor. Una particularidad es que los más de 400.000 trabajadores por cuenta propia tienen asegurada su seguridad social, a diferencia de otras naciones donde los que viven de la llamada economía informal carecen de esas prestaciones. A pokud jde o ty soukromé podnikatele, o kterých hovoříme, je jich asi 400 000 a tito mají zabezpečeno sociální a zdravotní pojištění a na rozdíl od jiných zemí, kde ti, kteří bijí za takzvané své prostředky, tuto podporu nemají. La actualización de la política migratoria, el nuevo Código de Trabajo, la creación de zonas de desarrollo especial del Mariel, la entrega de tierra en usufructo, son algunas de las medidas y pasos de los cambios, sin prisa pero sin pausa, que tienen lugar en nuestra isla. Aktualizace naší migrační politiky, nový systém práce, jako konik, vznik rozvojové zóny, speciální rozvojové zóny při Marském pobřeží, předání půdy. To všechno jsou některé z opatření, pokud je o naše Gambia. Říkáme bez zespěchu, ale bez odpočinku. To jsou všechno zásady našeho ostrova. Los dos próximos años serán decisivos para el proceso de actualización, con la consolidación de experimentos y la aplicación de otros
incluidos los primeros pasos para la unificación monetaria y cambiaria, que permitirá mejores controles a los parámetros de la economía cubana. V těch příštích 2 letech musíme učinit další opatření, pokud jde o aktualizaci našeho ekonomického systému a také vybavit naše sociální spravedlné opatření, pokud jde o solidaritu. A los cubanos nos sobran razones para celebrar, pero también nos sobran razones a los miles de amigos de la Revolución Cubana y personas humildes de todo el mundo que ven en Cuba un faro de luz que les permite conservar sus esperanzas en la idea de que un mundo mejor es posible. My Kubánci v současné době oslavujeme, ale také sbíráme názory. Souhlasíme s názory našich přátel kubánské revoluce, skromných lidí na celém světě, kteří vidí v Kubě takový paprsek světla, který nám dovoluje očekávat, že idea lepšího světa je možná. A ustedes, amigos del Movimiento de Solidaridad con Cuba, hermanos comunistas, nuestro eterno agradecimiento por el desinteresado y permanente apoyo en la lucha contra el bloqueo, las campañas de descréditos contra Cuba, en la batalla por la liberación de los 5 héroes antiterroristas cubanos y en otros momentos difíciles. Vážení soudruzi, přátelé toho solidárního hnutí s Kubou, bratři, komunisté, patří vám náš obrovský dík za podporu v boji proti blokádě a také za organizované kampaní, které nás desintegrují. Také v boji za osvobození našich 5 hrdinů, kteří bojovali proti terorismu. Como representante de una nueva generación de cubanos, les aseguramos que Cuba no les defraudará. Jako reprezentant nové generace Kubánců vás ubezpečuji, že Kuba vás nikdy nezradí. Nos guían las ideas de Martí, de Marx y Engels y de nuestro líder histórico, el comandante Fidel Castro Ruz. Pro nás jsou jako svátost principy, které naznačil José Martí a také náš vůdce Fidel Castro. Práce, vážené soudružky, vážení soudruzi, chtěla bych velmi pozdravit naše kubánské přátele. Chtěla bych velmi poblahopřát k 55. výročí socialistické kubánské revoluce. A chtěla bych také za poslanecký klub, i když je nás tady víc z klubu, vás všechny pozdravit a popřát hodně sil, hodně zdraví v novém roce. Chtěla bych vás informovat o tom, že v Poslanecké sněmovně Parlamentu České republiky každé volební období, na začátku každého volebního období se vytvářejí tzv. Meziparlamentní skupiny přátel, které mají za úkol to, aby se navzájem setkávali lidé, aby se vytvářela spolupráce, aby se vytvářely pravdivé informace a přátelství. A já bych s velkým potěšením, s velkou radostí chtěla říci, že poprvé se v této sněmovně podařilo to, že bude v únoru ustavená meziparlamentní skupina přátel s Kubánskou republikou. Osobně já, ale celý poslanecký klub z toho máme velikou radost, protože to je možnost, jak se setkávat. Nejenom v našem prostředí, kde máme řadu informací, jaká je skutečnost, jaká je pravda o Kubě, ale budeme mít možnost se setkávat s dalšími lidmi a tyto informace, pravdivé informace, rozšiřovat dál. Je to proto velice významný krok. Chtěla bych říci, že je to o to významnější,
že na území České republiky, jak všichni víme, působí mnohé organizace, ale také média, oficiální média, včetně veřejnoprávní televize, která dává zkreslené informace. Mám na mysli pochopitelně nadaci Člověk v tísni a další, které nás, a nejenom nás dospělé, ale i malé děti, mládež, krmí nesmysly o tom, jak to na Kubě vypadá a jaký vývoj na Kubě je. Chtěla bych vyjádřit svůj názor, že Kuba se svým zdravotnictvím, se svým systémem sociální péče, se svým systémem vzdělávání, se svou ohromnou solidaritou a internacionální pomocí ostatním zemím a se svým především dodržováním lidských práv by měla být pro Českou republiku vzorem. Chtěla bych říci, že situace, která je u nás, je naprosto opačná oproti Kubě. Tady nejsou práva dodržována tak, jako v této zemi, protože u nás na zdravotnictví, sociální péči, na bydlení, na vzdělávání mají právo především ti, kteří na to mají peníze. A proti tomu my budeme vždycky i v poslaneckém klubu. V závěru bych chtěla říci přeci jenom to, co se odehrává v současné době v České republice. Víte, že se ustanovuje vláda. Ustanovuje se vláda sociální demokracie, hnutí ANO a ČSSD a KDU-ČSL. ČSSD velice ustupuje panu Bělobrádkovi, Hermanovi, ustupuje v těch slibech, které dávala před volbami, co se týká církevního daru, co se týká dalších otázek. My pečlivě sledujeme v poslaneckém klubu tuto situaci, nesouhlasíme s tím se sociální demokracie dává dohromady a pochopitelně budeme i sledovat vládní prohlášení. Je pravda, že ve vládním prohlášení jsou věci, které je potřeba podporovat, ať už je to zrušení druhého pilíře, důchodové reformy, valorizace důchodů, sociální některé věci týkající se školství. Ale je třeba odlišit to, kteří lidé budou toto vládní prohlášení představovat a kam až půjdou ústupky této nové vlády. A proto si myslím, že když se podíváte na to složení, především ze strany KDU-ČSL, ale dalších, že bychom jako klub KSČM neměli vyjádřit podporu této vládě. Na závěr bych chtěla říci, že, a teď přejdu jenom ve stručnosti ke krajskému výboru KSČM Praha, že mohu slíbit za náš krajský výbor nejenom přátelství, ale také pomoc při všech akcích, které tady budou za osvobození 500 kubánských vězňů, které tady budou na podporu Kuby a které budou i dál vyjadřovat naše přátelství. Přes práci.